Ahoj děti, divadelko Lampion je opět tady a my jsme moc rádi, že se na nás díváte. A ještě než se objeví Venda, tak já si tady něco přečtu. Nazdar děta, jak se máte? Jerenčo, ty jsi tady taky, já jsem tě vůbec neviděl. Co to čteš? Asi nějakou detektivku. Vy, ty jsi do toho tak zabraná. Hele, kdo je vrah? Zahradník nebo jeho pes, co? Vendo, to není žádná detektivka, ale Bible. A zrovna jsem v ní četla něco moc zajímavého, poslouchej. Buďte k sobě navzájem laskaví, milosrdní, odpouštějte si navzájem, jako Bůh Kristu odpustil vám. Prosím tě, to mě vůbec, já tomu nerozumím, ale víš, o čem teď přemýšlím? Že mu můj dobrý kamarád Pepa nechtěl pomoct okopávat blatouchy. No já jsem byl proto na něho zlý. Pohádali jsme se. No pořád mě to mrzí. No Vendo, tak to od tebe asi moc pěkné nebylo. Ale víš co? Abys věděl, jak se v takovém případě máš zachovat, tak my si teď zahrajeme o Edovi a Bětce, kterým se stalo něco podobného. To snad ne, už zase prší. Proč musí pořád pršet? Chtěl jsem jít ven a zahrát si fotbal. Tak myslím, že budu muset zůstat ve svém pokoji a slepovat modely. Hej, Edo, jsi na řadě s mytím nádobí? Co? Nejsem. Ale jsi, já jsem umývala včera. Ale já jsem prostíral stůl. Dělal jsem to včera i dneska. A já jsem z něho taky zase všechno uklidil. To mě nezajímá. Jsi na řadě s mytím nádobí. Jo, tebe to nezajímá. Nejsem na řadě. Řeknu ti jednu věc, milá sestřičko. Já umývat nádobí nebudu. Dobrá, já to na tebe řeknu. To doufám. A když to řekneš, povím mámě, že kašleš na svoji práci. Já nekašlu na svou práci. Dělala jsem to včera a teď je řada na tobě. Není řada na mě. Já umývat nádobí prostě nebudu. Řeknu to na tebe. To jsi celá ty, opičí hlavo. Opičí hlavo, ty máš velbloudí dech. Jak to víš, už jsi nějakého políbila. Mami! Mami! Řeknu to na tebe a budeš z toho mít průšvih. No, řeknu to na tebe a budeš mít průšvih. Mami! Vypadni z mýho pokoje, ty žalobníčku. Jo, jdu to na tebe říct. No, doufám, že se dostaneš ze dveří ven, snad jsou dost široké. Tlouštík, nedostane se ze dveří ven. Ech, sestry, čemu jsou? Edo. Je, Běto. Chci s tebou mluvit. Je to fakt moc důležité. No, já s tebou taky potřebuju mluvit. A je to taky moc důležitý. Víš, chci, abys mi odpustila. Prosím. Ty chceš, abych ti odpustila, ale já chci, aby ty jsi odpustil mě. Říkala jsem ti strašně ošklivé věci. No, já vím, ale já jsem říkal tobě ještě horší, Běto. A šel jsem ti říct, že ti pomůžu umýt nádobí. Pomůžeš? To nemusíš. Já chci. Pomůžu ti ho umýt. A víš co, Běto? Už se nikdy nechci tak hádat. Já taky ne. Ty jsi ta nejlepší ségra, Běto. Fakt. Nemyslela jsem vážně to, co jsem ti řekla. Myslím, že jsi perfektní brácha. Myslíš? Myslím, že jo. Tak pojď, Bětulko, jdem na to nádobí. To bylo hrozný. Ty děti byly na sebe tak ošklivé. No, Vendo, to se někdy mezi lidmi stává. A dokonce i v případě, když jsou sourozenci anebo dobří kamarádi.
Jenže pak nevíme, co s tím a mrzí nás, že jsme tomu druhému ublížili. No, mě by teda zajímalo, co mají děti dělat, když se s někým pohádají nebo se na někoho naštvou, tak jako Eda s Bětkou. No, děti by se měly řídit tím, co nám říká Boží slovo. To znamená odpustit tomu druhému a třeba se mu také omluvit. To je teda těžký, že? No, to vůbec není jednoduché. Ale Eda s Bětkou to zvládli. Každý uznal svou chybu a poprosil toho druhého, aby mu odpustil. A tak by to mělo vždycky být. Tak to já už musím běžet. Ahoj, děta. No počkej, Vendo, ale my jsme ještě neskončili. No, já už se loučím, protože uháním za Pepou. Snad to stihnu, než půjde spát. Musím se mu totiž omluvit a poprosit ho, aby mi odpustil, že jsem byl na něho zlý. Tak jo, Vendo, utíkej. A děti, pokud vám se stane, že se s někým pohádáte nebo někomu ublížíte, tak se to snažte co nejdříve napravit. Třeba právě tak, jako Eda s Bětou. Že uznáte svou chybu a poprosíte toho druhého, aby vám odpustil. A pokud někdo ublíží vám a pak se omluví, tak mu také odpusťte. Protože odpouštět si navzájem, to je moc důležité. Tak z našeho divadelka je to už všechno. My vám děkujeme za pozornost, mějte se moc krásně a někdy příště zase s Vendou. Ahoj!